Jelikož Ozzyho a jeho muziky není nikdy dost, tak bych u něj ještě rád chvilku zůstal. Nebude to přímo u Ozzyho, protože ten není mrtvý, ačkoliv se to může zdát, ale my, co jsme byli v prosinci na Black Sabbath v O2 aréně, víme, že to je daleko, daleko od skutečnosti. Připomenul bych si teď rád někoho úplně jiného a jak asi mnozí z vás tuší, bude to Randy Rhoads. Tenhle ten člověk, jeden z nejlepších a nejtalentovanějších kytaristů 20. století. Ten sice předtím působil v kapele Quiet Riot, ale to bylo na jejich počátcích, kdy se ta sláva tak úplně nedostavovala. Jenže v roce 1979 přišel samotný Prince Temnot Ozzy Osbourne a vytáhnul si Randyho do svojí nový kapely. Tím prokázal úžasný čuch na muzikanty, protože Randy Rhoads se během následujících 3 let stal opravdu ikonickou postavou a s Ozzym nahráli spoustu úžasných písniček. Jako připomínku na Randyho a Ozzyho a jejich spolupráci bych si teď rád pustil opravdu velkou hitovku, strašně známou věc, Crazy Train. Takže ještě jednou, Ozzy Osbourne, Randy Rhoads, jeho ikonický V od Jackson Guitars v klipu Crazy Train.